Čau, zdraví vás Verej Biker, nová postavička tohoto internetu. Je sobota odpoledne, svítí sluníčko 9. září. Možná, že poslední sluníčko, poslední pěkný víkend. Tak jsem se rozhodl vytáhnout motorku a někam se podívat. Žádný velký výlet to nebude, protože samozřejmě si nemůžu dovolit někam vysmahnout na celý víkend. Ale zajedu se podívat na Lipno a uvidíme, na co narazíme a jak si zajezdíme. Teď to vypadá, že dělali asi nějaký nový asfalt. Tady si nepamatuju, že by byla takováhle silnice. Tady je vyhlášená netolická zmrzlina. Kdo pojede kolem, určitě se zastavte. To je prostě nádhera. Svítí sluníčko. Žádný provoz. To je prostě pohodičková sobota tohle. Krásný silnice tady. Jestli to bude takhle i na Lipně, tak to se vám na co těšit. Tak, teď zbystřete ti, kteří máte problémy s alkoholem, jinak vás čeká rekreace tady v tom areálu oplocenym. Tady se totiž nachází Červňák, neboli protialkoholní léčebna Červený dvůr. Takže tady končí násosky. Tak tady najedu na hlavní štráse, která vede na Lipno. Ty vlastně mastí pásák, to je pohlavní. Máme zase nějaký bubák, já mám takovou smůlu, já někam vyrazím. A ono se udělá hnusně. Tak, Lipno by mělo být někde před náma už. Připravit, pozor, no jo, už ho vidím. Už jsme tady. Motorkářů hromada jezdí.
Tak a kam my se vydáme? Volary, Plana, Lipno, Frimburg asi bych to viděl. Černá Pošumoví se s náma loučí. Pumpičkáři, co tady otáčíte, ošani. Tady stejně hezky jako u nás teda, ale fouká tady vítr. Pumpičkáři, akorát se budou křížit, když projíždím. To je náhoda. Frimburg. Tady asi někde zakotvím a dám si něco k pití, já mám žízeň jako blázen. To je tolik lidí a tak živo a to. Doufám, že tady nejsem v žádném zákazu už. Tak právě přicházíme k přívozu ve Frimburku. Tak, koukli jsme se ve Frimburku na přívoz, koukli jsme se k vodě, dali jsme si studenýho birela a pokračujeme dál. Příští zastávka by mělo být Lipno nad Vltavou. Já jsem přehlídl jednosměrku. Jeden na babetě a v košíku měli zevčíka. Lipno nad Vltavou.
Já chci vidět ten přístav. Tu slavnou marínu z těch všech časopisů, pohlednic. Co je tady? Koukám pod sedulích a málem jsem to napálil tady do rakouskýho kolegy. Ski Area Lipno Aquapark. Přístav? Možná je, tady jsem teprve v centru. Hele, Marina Lipno. Možná jsem tady. A jsme tady, slavný přístav Marina. Jdeme si to prohlídnout. Známá kameninová hráz, kde se natáčel Zachraňte Viliho. Jak ta kosatka přeskočila a zachránila se. Tak, přístav jsme viděli. Je to tady hezký, je to tady jak u moře, bych řekl. Člověk takhle normálně nepotká tolik lodí a takhle hezky udělaný jako. Takže paráda, chválím. A vyrážíme dál. Vyrážíme směrem Vyšší Brod. A vlastně by jsme měli potkat i hráz Lipenskou. Opouštíme Lipno nad Vltavou. Hele, to je asi ono. To víš, sice jsme úplně bez vody, koukám, ale určitě. Tady Lipno. Tady asi začátek Vltavy. Vyšší Brod 9. To je neskutečný, tady jsou opravdu silnice, že pochybuju o tom, že jsem v Čechách vůbec. Já jsem ještě nepotkal jedinou díru, jedinou záplatu, nebo náznak nějakého ksindlu. To je prostě neuvěřitelný. Loučovice. Trošku připomíná řeku. V Loučovicích. To je 30 z nějakého důvodu. Asi nebudeme úplně dramatizovat, ale...
Vyšší Brod. Jsme ve Vyšším Brodě. Na začátku, kde se sjíždí Vltava. Nevím, jestli ještě jezdíte, když je půlka září. To ostatně za chvíli uvidíme, protože podél řeky pojedem. Tak kam pojedem? Asi na Budějce, ne? Jsou tady nějaký vodáci. Rožumberk nad Vltavou. No, jezdí. Jezdí lodičky. Podívej se. A dost jezdí. Je plná řeka. Koukneme ještě naproti. Ahoj. Hele, koťátko malinký, no. Ještě žeru sám. Bez té mojí polovičky. Ta moje zachraňovatelka, ta by ho už měla v baťohu. Tak to jezdí hodně vodáků, to jsem nečekal. Teď je půlka září, v noci už skoro mrzne bych tady. A jsem v Krumlově. Od spousty lidí jsem slyšel názory typu hele, nahoru na Vyšák tam nejezdí, nebo kolem Lipna, to je na hovno. Spousta lidí, cyklisti se to motá, tam si nezajezdíš. Je to možný. Ale 9. září jsem de facto nepotkal auto. Takže úplná pohodička, udělal jsem si krásný kolečko, projedu si Krumlov a mastím domů.
Mlhovský zámek už je vidět. Jsou na raftu v nějaký komplikovaný situaci. Postavilo se jim to na štorc. Nebo jestli to byl záměr. Tak další. Myslím si, že ty, co teda pokračujou na vodě i tady, v těch místech, tak neskončí v Krumlově, ale pokračují dál do Zlatý Koruny. No a ty největší fančmekři, ty jedou až k Budějcům, do Boršova. A tam už je to asi definitivní konec. Motorkářů jsem potkal kopici. Všichni ještě zkouší odjezdit, co půjde, než to počasí se opravdu zblázní a bude třeba motorky zazimovat. Tak, opouštíme Český Krumlov. Opouštíme celý tenhle ten vejlet. Teď už vlastně je nudná cesta domů na Budějce. Nějaký nákup v Budějcích. A domů.